milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého. Buď s vámi se všemi. Veškerému tvorstvu dává pokrm, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu nebes, jeho milosrdenství je věčné. Milí přátelé, bratři a sestry, vítám vás na dnešních bohoslužbách. Obzvláště rád vítám naše milé hosty Klajovy z Pasova německého. Je to drahně let, co jsme je tady mohli takhle vidět. Herzlich willkommen, es ist schon mehrere Jahre, als wir euch hier so sehen konnten. So, bin glücklich, dass ihr da seid. Tedy, vítejte ale všichni a jako první zpívejme 128 z evangelických zpěvníků. Pane, přicházíme poděkovat možná za drobnosti, že jsme prožili dalších pár dní, že jsme v nich prožili něco, co dávalo smysl. Děkujeme za čas, který jsme mohli strávit s těmi, co máme rádi, a mohli jsme poznat, že i na nás někomu záleží. Děkujeme za to, že jsme měli co jíst, pít, s kým povídat, koho vyslechnout. Třeba si do tohohle seznamu přidáme každý pár jiných drobností, třeba docela každodenních, a teprve, když od toho člověk trochu poodstoupí, může si být vědom toho zázraku, který se v těchto malých věcech, z těchto malých věcí skládá. Asi do toho seznamu přidáme pár věcí také důležitých, za které nejsme rádi a které naopak přidávají na tíži žití. Je pak otázka, nakolik přítomnost zlého podkopává ten zázrak života, nebo vlastně naopak umocňuje to vědomí, jak nesamozřejmé to je, že tu jsme, žijeme. Že tu je síla, která nás zvedá, odpuštění. Že tu jsi, Pane, ty. Prosíme o ten zázrak i nyní. Buď tu s námi. A jak Kristus nás naučil, tak společně voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny,
jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé jest království i moc, i sláva na věky. Amen. Prosím, posaďte se, zpívejme 338 ze svítá, 338. Poslechněte čtení z Evangelia Janova ze 6. kapitoly od 30. do 39. verše. Jan 6. kapitola. Sám od sebe nemohu dělat nic. Jak mi Bůh přikazuje, tak soudím. A můj soud je spravedlivý, neboť nehledám vůli svou, ale vůli toho, který mě poslal. Svědčím-li já sám o sobě, mé svědectví není pravé, je však jiný, který o mně svědčí, a já vím, že svědectví, které o mně vydává, je pravé. Poslali jste k Janovi a on vydal svědectví pravdě. Já nepotřebuji svědectví od člověka, ale říkám to proto, abyste vy byli spaseni. Jan byl svíce hořící a zářící a vy jste se chtěli na chvíli radovat v jeho světle. Svědectví, které mám já, je větší než Janovo. Skutky, jež mi Otec svěřil, abych je vykonal. Tyto skutky, které činím, svědčí o tom, že mě Otec poslal. A sám Otec, který mě poslal, vydal o mně svědectví. Vy jste však nikdy neslyšeli jeho hlas, ani jste nespatřili jeho tvář. A jeho slovo ve vás nezůstává, poněvadž nevěříte tomu, koho on poslal. Zkoumáte písma a myslíte si, že v nich máte věčný život. A písma svědčí o mně. Tolik Janovo evangelium, posaďte se a pokračujeme další písní ze svítá 481. Na radosti si, Pane, vyhrý.
to vypadá, že se s nedělkou chvíli počká tady, tak... Nějaký děti do nedělky tady máme. Ale nevím, jestli jsou to takový, kteří už mají tu zkušenosti větší, jo. Chodíte na vejlety občas, na nějakou, na procházky. To i má, jak jo. Cítíte se tu svači? A jak to funguje líp, když má maminka pro každého sourozence housku zvlášť? A nebo když vezme jenom jednu, kterou si mají nějak rozdělit? Co je lepší? Co je bezpečnější? Je to lepší, když máte dvě svoje. Se tím ušetří spousta řebu. No dneska to v nedělce, kterou si možná počkáte, bude o tom, že je to druhá varianta. Když je ta houska nebo chleba vlastně jenom jeden nebo dva nebo pět na velký množství lidí, že to může mít své výhody. No popravdě já jsem asi udělal chybu, když jsem Ester zadával čtení. Já jsem tam asi napsal nějaký špatný čísla, přečetl asi krásný text z Janova evangelia od někud vody, než jsem myslel. A to nevadí. Přece jenom tuhle chvíli uzavřeme modlitbou. Když jsme si ty děti nějak vstáhnout. Co jste snídali ještě? Čaj, až něco. Ne, tak tady čeká na větší. Čeká na větší. Tak, no modlitby, to zkusím nějak dobře. Pane Bože, děkujeme za všechny housky, chleby, rohlíky, čaje. Děkujeme, když u nich nejsme sami. Tak vás teda nebudu vyhánět, no. A přečtu vám základ kázání. Skutky apoštolské, 2. kapitola, 41 až 47. Ti, kteří přijali jeho slovo, myšleno Petrovo kázání, byli pokřtěni a přidalo se k ním toho dne na 3000 lidí. Vytrvale poslouchali učení apoštolů, byli spolu, lámali chléb a modlili se. Všech se zmocnila bázeň, neboť skrze apoštoly se stalo mnoho zázraků a znamení. Všichni, kteří uvěřili, byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali svůj majetek a rozdělovali všem podle toho, jak kdo potřeboval. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo s radostí a upřímným srdcem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Prosím, posaďte se. Moje kázání před 14 dny se dotklo tématu chleba, dnes znovu z jiné strany. Máte rádi chleba? A jaká podoba chleba nejlépe lahodí vašemu oku? Je to potěšení vidět čerstvý bochník. Ne? Poprvé do něj zakrojit. Pak to druhé a třetí zakrojení už nebývá nic moc, protože se to prohýbá a kroutí. Když se v Bibli píše o chlebu, tak přesně tuhle naši představu chleba musíme opustit. Víme, že i dnes na Blízkém východě chleba vypadá prostě jinak.
Bibli se proto chleba nekrájí, ale láme. I do naší mluvy přešlo obrazné lámání chleba. Tam na východě je to ale opravdové zlomení křupavé chlebové placky. A v řečtině se ke chlebu váže slovo, které je znamená prostě rozbít. Ten krásný, upečený, křupavoučký a celistvý chléb musíte zlomit či přímo rozbít, aby mohl dát užitek dál. Aby díky němu mohlo něco dalšího vzniknout. Lze to stáhnout i na ten náš krásný vojsočinský či šumavský bochník, ale i na jiné věci. Chytla mě ta myšlenka, že možná něco docela hezkého se musí rozlomit, aby to vydalo další užitek. Rozbití celistvosti jako cesta k... A teď je otázka, jaké slovo doplnit. Původně jsem tam měl slovo mnohost, ale nelíbilo se mi to až tak. Řeknu spíš rozbití celistvosti jako cesta k jiné kvalitě. Lámání chleba se provozovalo ve společenství. Nevím, nakolik se chleba lámal, když jedl člověk sám, asi ano, z čistě praktického hlediska i jednotlivec jedl chléb po kouskách. Pokud tedy v těch starých dobách vůbec někdy došlo k tomu, že člověk jedl sám. Oproti dnešku, když společných jídel obecně ubývá, nepočítám školní a závodní jídelny, jestli se tehdy naprostá většina jídel neodehrávala společně, slavnostně až svatě. Ale možná si to jen tak představuju. Jedení chleba ale mělo potenciál vytvářet společenství až spiklenectví. Ne zrovna kladný příklad máme v první knize Mojžíšově. Když Josef a jeho bratři hodí do díry v zemi, tak se posadí a jedí chléb. Na znamení jejich soudržnosti ve zlém. Tak a teď v tom jedeme spolu. Určitou roli v rituálu lámání chleba hrálo i to lehké křupnutí. Ten zvuk jako rozlomení jakési pečetě. Teď se začíná, teď se to láme. Náš chleba, jak je měkký, tak ten zvuk nedává leda takovéto drhnutí vroubkovaného nože okurku. Přemýšlel jsem, jestli máme v naší středoevropské kultuře nějaký takový typický zvuk, který zahajuje hostinu. Cinkání skleniček, to asi ne, to je takové strojené, to spíš to lupnutí, když se korkový špunt vytáhne z lahve. Každý dospělej na vzdálenost klidně 200 metrů pozná, co to je za zvuk a vyloudí mu to lehký úsměv na tváři. Rovnou dvakrát v tom krátkém oddíle o činnosti prvních křesťanů, rovnou dvakrát se píše, že lámali chleba. Co se tím myslí? Co to ti křesťané dělali? A je svůdné odpovědět, to se myslí večeře páně. A docela dlouho to biblisté považovali za správnou odpověď, ale popravdě nikde není doloženo, že lámání chleba rovná se večeře páně. Naopak víme o několikerém lámání chleba v Novém zákoně, které s Ježíšovou poslední večeří žádnou přímou souvislost neměly. Ještě trochu bokem pro zajímavost, ten oddíl ze skutků překvapivě naznačuje, kde se které činnosti děly. Modlit se prý prvních křesťané chodili do chrámu, tehdy ještě stál jeruzalémský chrám, první křesťané ho měli za svůj. Lámání chleba se odehrávalo po domech. Tedy na otázku, co znamená to lámání chleba, bude jinak odpovídat křesťan, který to vidí ze svého pohledu a myslí na večeři páně. Ale jinak na to bude odpovídat třeba žid, který řekne, co blbnete, lámání chleba byla naprosto normální činnost, rituální zahájení každého společného jedení. Když se podíváme do židovské tradice, co k tématu má, tady už pracuju s knihou, kterou dostávám už několik let na každý rok od Uliho. Rabíni řeší, kdo má být tím, kdo chleba láme. A to je v každém případě hostitel, to je jeho role.
Rozrůzněnější diskuze je o tom, kdo má vyřknout díku vzdání za ten chleba, jestli také hostitel nebo někdo z hostů, naopak. Když se píše, že Ježíš vzal chléb, díky činil a lámal, je v tom možná především ten důraz, že Ježíš je jednoznačně hostitel. Křesťané, když po domech lámali chleba, dá se to přeložit prostě jako křesťané byli hostitelé. A nebojme se domyslet, že Kristus skrze křesťany byl hostitelem. Skokem to převedu do otázky, jsme my křesťané dnes hostitelé? Dva týdny po festivalu Greenway si to mohu pěkně odškrtnout, to byl společný oběd. Vyplývá z naší večeře, Páně, z toho, jaký slavíme, že jsme my křesťané hostitelé pro ostatní, nebo že Kristus je hostitel a zve všechny lidi. Poslední dobou častěji o večeři, Páně, mluvím, než ji slavím. Ale mám momentálně asi potřebu si to v hlavě nějak víc porovnávat, než praktikovat zrovna teď. Možná to skončí tím, že nějak odvážně napíšu nějakou vlastní liturgii k večeři, Páně. Zatím v tomhle důsledně používám převzaté texty. A když jsem tak nad tím přemýšlel, a nechám přitom stranou své odvážnější představy propojení se sborovým obědem, nedávalo by smysl bohoslužby večeří, Páně, ne uzavřít, ale začít? Místo pozdravu na začátek vyslovit krátké díkůvzdání, rozlomit nebo spíš rozervat chleba, poslat vám ho dokola a pak se pustit do zpěvu a dalšího povídání. I to by asi bylo příliš odvážné. Že v první církvi večeře Páně splývala v jednu hostinu pro všechny, tedy i pro chudé, pro které to byla příležitost se dosyta najíst, to ode mě povětšinou znáte. K tomu se vracím, to je biblicky doloženo. Také jste ode mě asi slyšeli, že teprve pozdějším vývojem se tohle oddělilo, hostina pro chudé, takzvaná agape, a večeře Páně jako svátost. Není úplně jasné, kdy se to oddělilo. Tak ještě k tomu pár informací z knihy od Uliho. Prý z první poloviny 3. století existuje zmínka o sobotní večeři při setmění. Večeři zahájené lámáním chleba. Přičemž neděli ráno pak byla vysluhována Eucharistie jako svátost. Druhá poznámka. Synod v Laodikeji ve 4. století usnesl, že nadále není dovoleno ty hostiny pro chudé pořádat v bazilikách. Což ale prakticky znamená, že do 4. století se to dělo, že se kostely používaly také jako jídelny pro chudé. A až potom se kostely definitivně přeměnily na takové ty svaté prostory, kde se to či ono nedělalo. I pro nás je těžko představitelné, že bychom zborový oběd servírovali tady. Možná na té první lavici, co má tu rovnou část, že jo. Na těch zadnějších by to šlo špatně. Do 4. století to představitelné bylo. Baziliky vůbec původně byly spíš užitkové stavby. Až křesťanství z nich udělalo chrámy. Což ono se to také v průběhu 4. století změnilo kvůli tomu, že křesťanství se stalo státním náboženstvím, čím se stalo masovou záležitostí. A když se vám naráz jako z 10násobí počet lidí v kostele nebo ze 100násobí, tak se spousta věcí logicky musí dělat jinak. A nám se to tady v Moravči snadno říká. Ale dost historie. Pár myšlenek na závěr. Když o sobě Ježíš mluví jako o chlebu, slyším v tom i ten motiv, že aby to dobro, které Ježíš přináší, aby skutečně mohlo být k užitku mnohým, muselo být jeho tělo rozbito,
A není to konec, je to další pokračování v mnohosti, nebo spíš v jiné kvalitě. Až jednou skončí křesťanské církve v jejich stávající podobě, nebude to žádoucí přechod k jiné kvalitě. Nakonec, až dojde na lámání chleba, jak jste vnímali to úsloví? Já jsem si vždycky myslel, že lámáním chleba se myslí nějaká katastrofa. Rozhodující okamžik, ale záporný. Rozhodující okamžik. Lámání chleba ale je ze své podstaty vždy kladné. Je to slavnost, sounáležitost, rozdělení se, propojení. Takže bych nám přál, aby až dojde na lámání chleba, aby to pro nás opravdu znamenalo lámání chleba. Pane, chtěl jsem původně prosit, abys byl s námi, kdykoliv lámeme chleba. Než jsem si uvědomil, že je to tvé zaslíbení, že jsi s námi, kdykoliv lámeme chleba. Díky za to. Amen. Ten správný text ze 6. nikoli z 5. kapitoly zní takto. Řekli mu, jaké znamení učiníš, abychom je viděli a uvěřili ti. Co dokážeš? Naši otcové jedli na poušti manu, jak je psáno, dal jim jíst chléb z nebe. Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám, chléb z nebe vám nedal Mojžíš. Ten pravý chléb z nebe vám dává můj otec. Neboť boží chléb je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Řekli mu, pane, dávej nám ten chléb stále. Ježíš jim řekl, já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nikdy nebude hladovět. A kdo věří ve mne, nebude nikdy žíznit. Ale řekl jsem vám, viděli jste mě a přece nevěříte. Všichni, které mi otec dává, přijdou ke mně. A kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Neboť jsem sestoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale abych činil vůli toho, který mě poslal. A jeho vůle jest, abych nestratil nikoho z těch, které mi dal, ale vzkřísil je v poslední den. Bude následovat další kázání, ale píseň 689. Thank you.
zborových ohlášení nejdříve jedno zpětné poděkování ještě Budějickým. Vyřiďte vašim farářům, prosím, díky za vedení bohoslužeb minulý týden. My jsme se v sobotu odebrali na dovolenou, zažili jsme spoustu zajímavých věcí. Vždycky si znova připomenu, jak je v zahraničí těžký sehnat takový ten klasický chleba, na který jsem zvyklý. Ani na Slovensku. Příští týden ve čtvrtek část sboru odjíždí na Vlčici a bohoslužby povede Dan Heller. A tak bych jeho blízcí se do toho vedení zapojí. Ještě jednou tady vítám Klajovi a prosím, jestli by Uli vlastně nám nechtěl něco říct a Ester to, mám to já zkusit přeložit. So, Uli, bitte, komm, und ich versuche es zu übersetzen. Liebe Gemeinde von Moravec, milí moravický zbore, meine Frau Anneliese und ich sind sehr froh, dass wir wieder einmal hier sein können. Moje žena Anneliese a já jsme opět velmi rádi, že tady můžeme být. Seit 40 Jahren sind wir mit Esther, damals noch Esther Dulova, und dann sehr bald mit dieser Gemeinde in Moravec verbunden. Už 40 let jsme propojeni s Esther, tehdy ještě Esther Doulovou, a brzy na to jsme navázali propojení i se sborem v Moravči. Und letztendlich entstand das alles, weil ein Pfarrer der Kirche der böhmischen Brüder im Jahre 1963 nach Bayern kam und gesagt hat, ich wollte nie mehr Deutsch sprechen. A konec konců to začalo v roce 1936, kdy... Počka, 63, kdy český farář přijel do Bavorska a řekl, že už nikdy nechce mluvit německy. Die Zeit nach dem Krieg war erst sehr kurz. Čas po válce byl velmi krátký. Und hat als Pfarrer in Prag furchtbares erlebt während des Krieges und auch nach dem Krieg. A on jako farář v průběhu války a po válce zažil strašlivé věci. Dann aber hat seine Meinung geändert. Pak ale změnil svoje smýšlení. Und Jan Merzhijovský, so war sein Name, kam zu uns in den Landesjugendkonvent. A ten farář jmenoval se Jan Merzhijovský, přišel na mládežnický konvent. Anneliese hielt ein Referat über das Schulsystem in der Deutschen Demokratischen Republik, in der DDR. Anneliese měla referát o školském systému v DDR. Und Jan Merzhijovský fragte sie, woher sie das alles weiß. A Jan Merzhijovský se jí zeptal, odkud to všechno ví. Und wir sagten ihm, dass wir häufig in die DDR fahren, um Jugendliche aus Sachsen, aus Dresden, aus Leipzig mit Jugendlichen aus Bayern zusammenzubringen im Rahmen der Jugendarbeit unserer Kirche. A my jsme řekli, že se snažíme propojit děti nebo mládežníky z DDR a z Bavorska v rámci práce s mládeží. Und so sagte Jan Merzhijovský, kommt doch einmal nach Prag. A Jan Merzhijovský řekl, tak přijďte jednou do Prahy. 1966 haben wir geheiratet und machten unsere Hochzeitsreise nach Prag. 66. jsme se s Annelízou vzali a naši svatební cestu podnikli do Prahy. Und Jan Merzhijovský hat uns in der Stadt geführt und uns vieles gezeigt und erklärt und wir wurden gute Freunde. A Jan Merzhijovský nás provedl Prahou, všechno nám ukázal a vysvětlil a stali jsme se dobrými přáteli. Als Jan Merzhijovský starb, das war ungefähr 1980,
hat ein anderer Pfarrer, den wir kennengelernt haben, Opoczenski, Milan Opoczenski, hat gesagt, ich kenne eine Studentin, die studiert Theologie gerade in Erlangen. Když zemřel Jan Miřejovský někdy kolem roku 1980, Jan Opoczenski řekl, že zná studentku teologie, která právě studuje v Erlangen. Wenn ihr wollt, könnt ihr ja mit dieser Esther Dulova einmal Kontakt aufnehmen. A jestli chcete, můžete začít kontakt s touhletou Esther Dulovou. Das haben wir gemacht und damit begann dann unsere gemeinsame Geschichte und sehr bald auch die Geschichte mit dieser Gemeinde und unserer Gemeinde in Passau. To jsme také učinili a tím začal i náš kontakt s tímto sborem v Moravči a také vlastně mezi Moravčí a sborem v Passově. Es gab viele Jahre, da waren wir immer am zweiten Advent in Moravec. Mnoho let jsme vždycky na druhou adventní neděli byli v Moravči. Und wir wurden so freundlich aufgenommen, nicht nur wir, sondern auch viele Leute aus unserer Gemeinde, mit denen wir dann nach Moravec kamen und die Gemeinde aus Moravec kam nach Passau und wir haben oft miteinander das Brot gebrochen. A byli jsme vždy velmi přátelsky přijati, nejen my, ale i členové pasovského sboru a potom jedni jezdili býti hosty do Moravče a z Moravče do Pasova a jako členové sboru a mnohokrát jsme spolu lámali chléb. Inzwischen bin ich über 80 und seit 20 Jahren nicht mehr an der Arbeit in der Gemeinde. Mezitím jsem překročil hranici 80 let a už 20 let nepracuji jako farář ve sboru. Den Pfarrern, die nach uns in der Gemeinde gearbeitet haben, haben wir von Moravec erzählt und von den vielen Kontakten und von den wunderschönen Erfahrungen. Našim nástupcům, farářům ve sboru našem jsme z Moravči a o těch kontaktech mnoho vyprávěli. Aber sie haben das nicht gekannt und nicht verstanden und sie haben nichts gemacht, 20 Jahre lang zwischen den Gemeinden. Ale oni to neznali, neporozuměli a nic neudělali ve vztahu těch sborů. So kann ich sie nicht grüßen von unserer ehemaligen Gemeinde, aber von einigen Leuten, die öfters hier waren und die viele, viele gute Erinnerungen haben an Moravec. Takže vás nemohu pozdravit, předat pozdravy od sboru jako takového, ale spíše od mnohých konkrétních lidí, kteří tady v Moravči byli nebo ten kontakt prožívali a mají mnoho krásných vzpomínek. Besonders schön für uns ist, dass die Kontakte, die wir mit Esther hatten, eine Verlängerung gefunden haben in den Kontakten mit Daniel und mit Teresa. Ano, ten vztah s Esther našel určité prodloužení v kontaktech mezi Klejovými a novými farářovi Moravči. So freuen wir uns, dass wir jetzt diese Tage wieder in Moravec sind und heute hier im Gottesdienst und wir freuen uns nachher auf das Brotbrechen bei Eva. Oft und oft haben wir das schon bei dir machen können, Eva, und wir danken für alle Liebe, die wir von Ihnen immer wieder empfangen haben. Takže jsme moc rádi, že jsme opět tady, těšíme se na lámání chleba u Evy a děkujeme za všechnu lásku, kterou jsme zde přijali. Teď jsem to zkrátil nějak strašně. Und wir wünschen Ihnen, dass das Brechen des gemeinsamen Brotes für Sie immer wieder ein Anlass wird, zusammenzukommen und miteinander zu sprechen, die Lasten miteinander zu tragen. Und ich sage Ihnen jetzt noch die Worte, die in der jüdischen Tradition gesprochen werden, wenn das Brot gebrochen wird. Takže přeji vám, aby všechno lámání chleba bylo posilou ve společenství. Teď je tam vyjmenoval víc krásných věcí, v čem máme růst. A řekne nám modlitbu, kterou Židé pronášejí při lámání chleba. Das heißt Baruch Atah Adonai Eloheinu
Hamotzi Lechem min Haaretz. Gepriesen seist du, Gott unser Herr. Pochválen buď Bože náš Pane. Du lässt Brot aus der Erde hervorgehen. Necháváš povstat chléb ze země. Und wir fahren durch die Tschechische Republik und überall steht das Brot auf der Erde. A jeli jsme skrze Českou republiku a všude stojí chléb na zemi. Vielen Dank. Já ještě připojím jednu drobnou vzpomínku. Mně bylo 15, když mi Uli na Vasovském domplace koupil chleba. Das bleibt in meiner Erinnerung, dass ich von dir, Uli, ein Stück, es war ein Bauerbrot, wirklich ein richtiges, am Domplatz hast du es mir gekauft und geschenkt. A ten chleba se vyznačoval tím, že jsem si říkal, jako, co to je, zač to nejde jíst, a ono to začalo být strašně dobrý po 3 až 4 dnech. Am ersten Tag, ich dachte, was für ein Brot ist es, und dachte, es ist nicht so lecker, aber nach dem dritten oder vierten Tag, es hat angefangen wirklich lecker zu sein. Und, tak, moje drobná osobní vzpomínka. Ohlášky další jsou tímto asi vyčerpány. Tak vás zvu k písni 769 z evangelických studií. Pane, snad je nejdřív potřeba prosit za ty, kterým se chleba nedostává, nebo základních potravin, vody. Bibli čteme, že živíš všechno své stvoření. Přesto jsou místa, kde je hlad a kde vlastně i příroda strádá. Tušíme, jaký řetěz problémů zatím vězí. Prosíme, pomáhej, dávej nám odvahu ten řetěz problémů narušovat nebo z něj aspoň nějak poodstoupit. Pane, prosíme také za to, jak se jí.
Prosíme za ty, kdo jedí sami. Třeba v rychlosti, v běhu, protože nemají čas si sednout, nebo nemají s kým by si chtěli k jídlu sednout. Nebo prostě nemají ke komu. Pane, díky naopak za všechna místa, rodiny, domácnosti, kde lidé u stolu zažívají společenství. Tím více za místa, kde spolu lidé sedají k jídlu, i když nejsou rodinou, příbuzensky. Pane Kriste, chceme pokračovat v tom společenství, které ty jsi začal a které jsi posunul tím, do jaké krajnosti jsi sám sebe vydal. Tušíme, že se nám to jako církvi ne vždy daří být pokračovateli a nástroji toho, co jsi začal. Prosíme, vstupuj mezi nás. Probouzej ta společenství, spiklenectví, v lásce, odpuštění, v pohostinnosti. Amen. Spustí-li se lijavec, nebo padá-li sníh z nebe, nevrací se zpátky, nýbrž zavlažuje zemi a činí plodnou a úrodnou. Takže vydává sýmě tomu, kdo rozsývá, a chléb tomu, kdo jí. Tak tomu bude s mým slovem, které vychází z mých úst. Nenavrátí se ke mně s prázdnou, nýbrž vykoná, co chci, vykoná zdárně, k čemu jsem je poslal. Milosrdenství, pokoj a láska, ať se vám rozhojní. Amen. Závěrem zpívejme 82 z evangelických zpěvníků.